Tamhle, tam je. Tam, za rohem. Ty čort, já to jsem. Já to jsem jak hovado, jo? Opa. Guten Tag. Opa. Do piče, malem. Do piče. Tam borec. Tamhle. Tam proběhnu, málem jsem dostal vola. Děkuji. Modrá? Modrá? No? Jsem se tě nevšiml. Tak pojď, barák je clean celý. Tamhle. Tamhle. Opa. To je škoda. Ty Pečo, hej, help mi more, potřebuji helpnout. Tamhle, pojďme. Tam na to bokínku. Nebo já jdu to.